děláme vlastně jako tradici, jako jejich rally Vánoc. Na videonovinky jste přispěli zejména vy, fanoušci rally. Děkujeme vám a také dalším partnerům, kteří nás podpořili. Krásný den, přátelé, zdravíme vás tady z té snové garáže z Plzně, z Inveltu, kde proběhla akce s názvem Vánoce v Inveltu 22. Při této akci se mohli fanoušci rally podívat do unikátní sbírky Jiřího Jirovce na auta, které nikde jinde na světě neuvidí. No a k tomu si mohli i vyslechnout nějaké zajímavé informace od velmi významných hostů. Akce jako taková posloužila také dobré věci, ale o tom už nám více poví majitel této unikátní sbírky Jiří Jirovec. Jirko, jak tě to napadlo takovouhle akci uspořádat? No, mě to napadlo, hned se toto kdysi dodělalo, že? Tak se říká, to je škoda, ty fandové jsou takový srdcaři a aby to tady zůstalo zavřený, tak to nebylo míněný, ale pak přišel covid a nic se nedalo dělat, vlastně, že musím nějaký event, že to nemůžu pouštět po jednom sem. No a takže nakonec se z toho zrodil nápad letos nějak v létě, že uděláme vlastně jako tradici, jako jejich rally Vánoc. Že to je příjemná doba a lidi rekapitulují a jako jsou uvolněnější a lepší někdy. A že sem prostě ty fandy postupně, jak nám budou kapacity dovolovat, takže je sem vezmem a přibude nějaký mini programek, jenom nic, co by bylo super oficiálně velkolepýho, ale když vidím to nadšení a jak mi volají a odkud pojedou a berou si den dovolený, to je naprosto úplně dojemný, to se nedá neopakovat. Jo. Já si myslím, že ta akce dneska ty lidi opravdu jako dojela. Viděl jsem tady některý lidi úplně jako uvytržení. Já jsem teda uvytržení pokaždý, když tady jsem. Ale ta akce i pomohla, řekněme, jako dobrý věci. Oni si tady vybrali nějaký peníze, cca 75 tisíc. Ty jsi tu částku vlastně doplnil z 50% a poputuje k jednomu, my jsme to nazvali smolařem roku, že jo? No, tak my jsme si letos řekli, že samozřejmě těch témat tom rally, kde by bylo možné pomoct, je hodně, ale musíme si nějaký vybrat, tak my se na ty jakoby, jak se na to je ubožátka, to řeknu v dobrým, jo, ty, který opravdu měli tu smůlu a fakt to s nima řachlo, špatně, nejsou úplně super bohatý, aby to vyřešili s prstem v nose, takže jsme tady vybrali na takovým kvazi vstupným a na mým příspěvku nějaký peníze a vylosovali, tady to všichni si odhlasovali, komu chtějí ty peníze dát. Tože si myslím, že je správný, aby si vlastně, když už jako do toho ty peníze dali, tak jsou vlastně jakýsi akcionáři ty věci a můžou si určit, kam to půjde. Tož se povedlo a dostane to... Matouš Voldřich. Teď jsi to řekl ty, já se do jestli to můžu říct, a dostane to Matouš Voldřich. Ta suma není úplně nekulatá, je to pěkná sumička, si myslím, že ho potěší. A je to vlastně vyjádření a je to od všech. Je to od všech. Já myslím, že to je úplně ideální, když se spojí krásné věci s těma užitečnýma. Jirko, já ti děkuju, věřím, že se podaří tady v tom navázat tradice a já, když budu mít možnost, tak se toho rád zúčastním. No a každopádně můžu slíbit, že s videonovinkama se za Matoušem podíváme a budeme u toho, když se mu ty peníze předají. Ano, pošťák, jak jsem měl ten pošťák. Jo, to je nějaký ten pošta pro tebe, nebo něco, já nevím. No ale to třeba až jindy. Každopádně, Jirko, děkuju za všechny lidi, co tady byli a bylo to zajímavé. A já děkuju videonovinkám za spolupráci jako skvělou, teda i ideovou a vymýšlecí a tak dále. Vašku, jsme tady teďka z mýho pohledu asi v takový jeho garáži snů. Máš taky doma podobnou garáž? Nemám, takovou ne, já asi nikdy mít nebudu. A co se ti tady líbí, co tě zaujalo, která z těch kar si vyloženě říká o to, aby si se s ní svez?
A já si myslím, že jsme tady všichni na stejné vlně, takže můžeme začít tamhle z pravýho rohu a takhle jít po těch řadách jednu za druhou, až dojdeme do toho zadního levýho rohu, ne? Za tebou jsou ty rallyjový auta, já nevím, který asi z mýho pohledu technicky končí tou C4, pro který jsi závozdil v Sosnoví. Chtěl bys si to auto vyzkoušet, aby si věděl, jaký to vlastně bylo, kam až se ty vrce dostaly? Petře, jako určitě jako musím říct, že jo, ale aby to pro mě mělo význam a nebylo mi toho auta líto, tak by to muselo být opravdu jako hodně kilometrů na testu nebo závodních kilometrů, aby jsem to dostal opravdu jako do ruky, věděl si, jak hnout podvozkem, jak to auto využít a jet s tím na nějaké hranici, co to snese, aby jsem z toho měl nějaký pocit. Jako to, když bychom to tady vyndali jako z garáže a svezli jsme se 10 kilometrů, abych k tomu jako něco řekl, nebo měl jsem z toho žádný pocit, tak to bych ani nechtěl, protože bych věděl, že to auto jenom jakoby vojíždíme, ničíme ho. Nic z toho nebude. Rozumím. Tady za mnou jsou taky klasiky auta, takový ty nalištěný. Baví tě třeba takhle si vyjet nějakou rodinnou výšťku v neděli hezky, naložit synka, paní a vzít si nějaký takhle nalištěný krasavce? Jo, to by bylo pěkný, ale takový nalištěný krasavce taky doma nemáme, takže můžeme na to jenom myslet a koukat na to. Nicméně já o tobě vím, že ty máš doma jednoho veterána, ten není naleštěný, ten je v takový kaky barvě, máte ho s tátou a něco nám k němu řekni. No tak povedlo se nám před lety, nebo tátovi spíš přes Frantu Šimka a kamarády, co tady jsou v tom plzeňském military klubu a ve třetí armádě, protože lidi, kteří neví, tak Plzeň osvobodila americká armáda a oslavy vlastně osvobození v květnu tady probíhají, že jsou tady americké kolony, že jo, jeepu a podobně. Tak se tátovi povedlo koupit před lety krásnou dočku, teď se chtěří závodní, no, vojenskou a jednou za rok prostě při těch oslavách, tak to vezmeme a jedeme do toho průvodu. Všichni se oblíkneme do těch zelených uniform, helem a děláme tam ze sebe americký vojáky. A stáli jsme v koloně, teďko táta anglicky neumí ani pozdravit, on umí dobře německy, ale anglicky vůbec nic. A teď přiběhly ty plzeňský holky a dávali nám ty šeříky a lízátka a já nevím co. A promluvila na tátu a táta říká, jo, děkuju. A ona se úplně chudák zasekla, že nejsme ty Američani. Auto je to krásný, já jsem viděl nějaké obrázky a baví mě taky historka, když táta popisoval, že jste chtěli Jeepa, ale že jste se do něj nikdo nevešel, tak jste si museli pořídit tu dočku. Vašku, já ti děkuju, každopádně určitě si tady užij ještě setkání s fanouškama, prolídni se ty káry, myslím si, že to za to stojí. Jo, děkuju a mějte se všichni fajn, hezký Vánoce a hodně štěstí do nového roku. Tady s Toyotou Celica GT4, což je nový přírůstek do sbírky Jiřího Jirovce, se s vámi loučíme. Vy určitě sledujte videonovinky na herohero.co/videonovinky, protože i přes zimu vám budeme přinášet dál bonusový materiál. No a už z dnešní tady besedy, která proběhla a kde se přítomní dozvěděli spoustu zajímavých informací, právě na Herohero uvidíte neskrácenou reportáž. Díky, že se díváte. No a těšíme se s vámi na viděnou. Mějte krásný Vánoce a velmi brzo se uvidíme společně zase. Zdraví vás, Mravenec. Ahoj.